K tomuto měření budeme potřebovat přípravek poldy, srovnávací tyčinku, lupu, tabulky, zkoušený materiál a kladivo. Nejdříve vložíme do přípravku poldy srovnávací tyčinku, vkládáme ji skosenou stranou. Díky pružině nám to klade určitý odpor. Nastavíme kuličku na srovnávací tyčince minimálně ve vzdálenosti 15 mm od předešlého vtisku. A na pevné podložce úderem kladiva vytvoříme vtisky v materiálech. Pro větší přehlednost si vytvořené vtisky zvýrazníme. Citlivost délkové stupnice pomocí lupy je 0,1 mm. Pomocí lupy změříme průměr vtisku. Při oválných vtiscích měříme průměr střední. Dle průměru jednotlivých vtisků si v tabulkách vyhledáme hodnotu tvrdosti vyznačena červeně a hodnotu pevnosti vyznačena černě. Tabulky jsou propočteny pro hodnotu pevnosti srovnávací tyčinky 70 kg lomeno mm čtvereční, naše má hodnotu pevnosti 66. Pomocí jednoduchého výpočtu dostaneme poměrné číslo, tedy v našem případě 66 děleno 70. Pomocí tabulek a poměru vtisku 2,7 a 3,1 dostáváme hodnotu 271, kterou pronásobíme poměrným číslem a po zaokrouhlení dostáváme výslednou hodnotu Brinellovy tvrdosti 256.